Jedu dál, stále s tebou, víme kam cesty vedou, je to fajn, fajn, fajn. Čau lidi, vítejte v dalším díle na Energy Drinky. Dneska jsem si pro vás připravil Energy Drink, který mě stál 37 korun a je to Red Bull The Silver Edition. Tento je fakt dobrý, teda epický, i trhátko je bílé a tady ty bíci jsou městci. Takže, máme tu naši oblíbenou sklenici, tu novou, jste říkali, ať vyměním, tady mám, a jdeme se pustit do otevření. Ještě si přečteme, kolik to má kilokalorii a tak. Takže energetická hodnota na 100 ml je 190 kJ a vyrobeno v Rakousku. Takže jdeme na to. Tak a nalijeme. Barva bílá, moje perlivá. Přičuchneme si. Voní to jak limetka. Chuť, no. Když se napijete, ucítíte klasický Red Bull a poté ucítíte limetku. Ale je to dobré. Takže dejte mi like a odběr. Ještě zhodnotíme plechovku, takže za vzhled dáme 9 bodů a za chuť dám 9 bodů. Takže čau u dalšího videa.